Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na Tortín. Hele, Tortína. Na topu, bez Artiny. Vlastně na malý mapě, ještě to vidíme, že to je střetnutí. To znamená, že samozřejmě se to kumuluje na jedné pozici. Největší fight, co si budeme povídat, bude asi z největší pravděpodobností tady na tom středu. Kam asi i z největší pravděpodobností míříme. No ale co můžu slíbit je, že uvidíme jako pořádný kotel damage. Na to se jako můžete fakt těšit a chtěl jsem to prostě jako vidět. Tortína, Newman jí má rád, Newman jí docela jako mrskal, já jsem si ji i kvůli němu jako koupil, ale vůbec se mi nedařilo, i když má brutální DPM, fakt jako ten potenciál, to tělo, malinko mě prostě jako zklamalo. Nicméně, podívej se, vůbec se toho nebojíme, první kandidát a dostává tam Chariotýr, dokonce i barbecue, potřeba někdo odcinknul a my posíláme další ranu, takže kámo, ze dvou ran tam prostě máme 967, ale Forerunner nestačil prostě odjet, byl zmatený jak lečo, takže celý ten Chariotýr jde do nás. Další kandidát, který tady prostě jako samozřejmě jako nakoukává, je Škodovka, která dostala. Tady někdo jako zkouší, pojď sem další kandidát, bohužel to teda spadlo trošičku vedle. Fred samozřejmě zapikovaný tam. Škodovka znova zkouší, Škodovka, pojď sem. Nice, pěkně, líbí se mi, jak se tady Fred docela i rychle mění náboje. Podle toho do čeho jde střílet, to je za mě hrozně vždycky jako sympatický, mám to strašně moc rád, tady nevím, jestli dokážeme, no, zkusili jsme samozřejmě rychlou ranou trefit po půlku té fázi, ale, další kandidát, pojď sem, než nám tam Terminátor zajede, ale bohužel zakrtkováno, Škodovečka odjíždí, Terminátor tam znova vyjíždí, takže proč mu to tam neposlat na horní pád za 470, a hezky, pěkně, hele, zatím tam máme 2-3, teda znova civí, my tam dáváme APCRko, vzadu AT15, to je takový jako mladší bráška, takže mu ukážeme samozřejmě, kde má, nice, skvělá práce, tak jsme mu pěkně jako ukázali, v čem je síla velkého bráky, tady samozřejmě tím APCRkem do té osmičky doběže, když je to pan Terminátor, tak ale jako dostává, zkusili jsme další ranou při tom, když nám zajížděl, nakonec se asi zřejmě, postupně jako chceme dostat na ten kopec, to vypadá. Pojď mi někdo nás tady teďka momentálně tady malinko tyranizuje. Nevím, co tady jako chtěl, nevím, nebo chtěl, takhle, chtěl se dostat nahoru, ale už mu prostě jako nezbyly síly, no. Takže, hele, tak ten nás samozřejmě narval, my tady zkusili jsme na to přední kolečko a povedlo se, hezká práce a tady za náma teda pade kilo, dodělává. Tady even, to bude hrozně těžká rána, to je tak jako, že prostě jen taky zkusíš do nějakého prostoru. Na tu větší vzdálenost to hrozně mlší, že jo, prostě ten even. Říkáš, že ten vlastně jede ten velký nápis, ale pod tím je ještě menší stroj, že jo. Tak, dostali jsme se na ten kopec, což byl samozřejmě náš účel, náš cíl. Máme tam 4, máme jeden kilíček, no a jdeme tady ze zhora šikanovat tu fázi. Možná odhalíme i tu 9-5. Těžko říct, tak kde tě máme? Třicítečka, tak ale ten je mrtvej, kámo. Nice, výborně, ještě samozřejmě s tím trečínem, znova záluz na trčíno, bohužel nevyšlo, damage teda samozřejmě jako prošla, třicítečka, malinko se samozřejmě mrskáme, aby jsme mu zatřiměnili vůbec aimit naší kopulku, skvělá práce, trefilí, přece jenom prostě jako ta kopulka té Tortíny není úplně jako nejmenší, další kandidát, který si přijíždí, tak otočený věže posíláme té fázi, to je samozřejmě easy, tady si řekneme 100% další ranou, výborná prácička, nakrmeno, podívejte, tam skáče ta damage, no a tady další kilíček v podobě samozřejmě té fáze. Chieftain, devítkový Chieftain tady jako pod námi, nevím teda, kde je ta 9-5, a 9-5 už je odhalená, dobrý den. Standardík, ale. Tady bychom ho možná mohli schytit, no zkusili jsme samozřejmě, hele to Elsko jde doleva, otázka jestli chceme nebo nechceme se vlastně, ne, kašlem na něj, pro nás je prioritka ten standard, nemáme úplnou depresi tak, jak bychom očekávali, takže my jsme vlastně vybejtili tu ránu, líbí se mi, že vlastně hned si uvědomil, že ta deprese, že by musel fakt vyjet jako hodně,
čím jsem tady jako nedával sebe menší jako pozor, takže tohle bylo samozřejmě ten kelíček pro nás totálně easy. Tak vedeme 7-5 a máme tam už 6400 damage téměř. A Terminátor tam stále žije. Československý TVPčko. To osmičkový samozřejmě. Pojďme, jdem to tady. Musíme samozřejmě opatrně, ale ve chvíli, kdy tady objevíme někoho pod náma, tak nás samozřejmě spotne na proxy. Tady víte, hned jsme hodili zpátečku, aby ten průjezd toho TVPčka byl bez potu. No ale my jsme si tady krásně našli úplně dolarodního půčku toho Terminátora z provodí do světa. No a díky němu tam máme samozřejmě pátý kilíček. Tak, standard se pohnul, to znamená, to je takový to volání, tady jsem, přijď si prostě pofarmit plnýho standarda. Tak, tak jsem zvedavý, pojď. Hele, standardík, pojď, 475, hezký žák, zasek se a sínem ještě jednu, bohužel, co chybalo, dámy a pánové, takovej kousíček, aby tam dostal třeba další pěti bábu. Tak, 8-8. On je tam v pasti, to je bez pochyby, jo, on je tam v pasti, ale zároveň vlastně kepuje. Jo, sice dobrý, ještě máme něco přes 2 minuty, to je samozřejmě jako spousta času. Ale řekli, že dřív nebo později, že nás to odsaď, alalalalalala, Elsko tam najelo. Pojď, uvidíme, zkusíme, frér neprobíjí. Ne, nakonec se teda nebudeme na něj. Nebrhneme se, kámo, vole, 46. A ze spoda už nás tam teda nakrmil, standard. To nakonec se nebude chtít, očekávali jsme z jakýho a 520 mu tam posíláme. Hezká práce, frér zkouší další, my teda zkusili jen tak rychlou nezávaznou a bohužel jako nenašla svůj cíl. Ale těch 520 to samozřejmě jako štíplo. Tak, i tady do toho TVPčka, aby ten hash samozřejmě mohl krásně zapadnout. Tak, 50 vteřin. No, to tady, co tady v tuto chvíli jako vymyslet? Máme tam teda 7700 damage, nakonec se tam otáčíme a vidíme dalšího kandidáta, který bychom tady samozřejmě mohli podrápat. 537, I love you! Pojď, další rana, nice! 6. kilíček je tam, 8500 damage. 52, co nakonec jednu nebo dvě jsem viděl, že nakrmilo do toho TVPčka. Standard tam znova, Elsko dělá chybičku, takže tam posíláme tomu Elsku. Skvělá práce. Dělal obrovskou chybu, odhalil se a my byli připraveni. 9000 damage. Za náma, když se podíváš na tu minimapu, tak tam prostě ještě schovaný to sučko. Že jo. No máme už jenom 500 hápek. Na to tam kluci nějak jako vyřešej. Pozor, tak ne, tak 9-5 z masakrodala, tady je to Bezetu, který potřebujeme típnout. Bezetu se nepodařilo naštěstí nám nás nahitovat. To by nás samozřejmě jako extrémně mrzelo. Kontrolujeme to TVPčko, aby to neobjíždělo, ale ta 520 by si sem asi jako mohla poradit. Slyším tam samozřejmě nějaký výstřely, pojď. Potřebujeme, aby ta 520 se poradila s tím TVPčkem, teda má samozřejmě sobě kandidáta v podobě 9-5. Otázkou je, jestli už je ten správný čas opatrně tady zjíždět a podařilo se. Výborně. Sučko! Nás asi chtělo překvapit na tom kopečku a tady dobrý jde, 541, ta štípla, 541, pojď mi, to dáme, já tomu věřím, Fred ani nevystřelil a dostal jí. Tak, otázkou je, kam v tuhle chvíli teda zjelo to sučko, tak odhaleno, spuknulo samozřejmě tím přezem, ale sučko bohužel teda trefilo tu 52. Ten tam ale udělal určitě kus práce, na něj se 100% jako mrkněte, kolik tam má frér nastříleno. No a teď bude velmi zajímavý fight, očekávám, že ta 9-5 to otáčí, a slučko za chvilku bude oxidovat z vrchu. Tak pojď mi, tak 9-5, dobrý den, zkusíme tady kopulku, zkusili jsme. Pojď, ne, nesmí.
dáváme další. Naštěstí Frér Cinká má základní dělo, takže to je v pohodě. Teď už 100% víme, že... Nice. Ale jednu bychom určitě vydrželi, takže jako parádička. Kde se zjeví to sučko? Tak, dáváme si zpátky Heše. Ano, protože sučko, papírák, chci tam vidět, vole, ty pětičete, jak tam lítají. Chci to tam vidět. Máme 10 600 damage. Tak, Frér je plnej. Frér je plnej. Takže pojď. Samozřejmě, ale pozor. Víme, že on má alfu 520. Penetrace velice dobrá. Chování dělá už moc, ne? Kam zdrháš, kam? Myslíš, že nás bude chtít jako rádoby nabejtit, jakože blinker doprava, jdu doleva. U 4 minuty. Jsem zvědavej, teda jako, hlavně co vymyslí to sučko. Jako jestli sem přijede, tak je bore. Jako jestli sem jako, já bych zůstal nahoře, zatím. I když, Tortoise má skvělou elevaci dělá, ale zase. Sučko si může nechat narvat, úplně v klidu. Spoustu času potom doměřit tu kopulku. Spolíhat na to, že tam tu damage dáme. No, tak sučko vytváří zřejmě něco jako podivuhodného. On je za náma! Kamu, on je za náma, rychle dopředu! Povedlo se! Oooooou! Hezká práce, hezká práce, pojď. Teď je to ale lepší, protože jsme v obráceně a kopulku máme na pravý straně. Takže pro něj o dost složitější. Jako chce to kepnout. To jsou nervíky. Lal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 
jako jedeš a on o tobě ví. Jo. Nice. Pěkně vybejtěná rána. Zatím si neopravujeme, čekáme eventuálně samozřejmě, kdyby nám dal pásy. Tohle! Pojď! Skvěle, krásných 527, poslední dvě minuty. Pojď, nesmí, nice! Výborně je pod tlakem a proto teďka ho krásně doděláváme. Hej, ty vole, jsem říkal, že nás prostě čeká něco velkolepého a tohle 100% velkolepé. Jak damage, tak killy, začíná jedenáctkou, to je úplně parádička. Nakonec teda Fred, že ho nás nehitoval, toho jsem se prostě bál jako nejvíc, že se mu jako něco podaří. Krásně ho tam mimochodem fakt jako vybejtil, to bylo moc hezký. Fred teda jako nabitý hity, chtěl to mít jako pojištěný, ale za mě zbrklost, jednoznačně zbrklost. A dost funguje právě, že i když je tam v tom tanku Lojza, ale ty mu dáš ten čas a nedáš ho pod nějaký tlak, tak i Lojza vlastně ví, že má něco doměřit a něco trefit. Ale ve chvíli, kdy na toho Lojzu prostě jako najedeš a nedáš mu šanci si něco připravovat a tak dále, začne prostě panikařit. A ty víš, co děláš, tak je jasně tvůj. A to jsme tady v tuhletu chvíli věděli. No, věřím, že jste se znova pobavili, a že se vám to líbilo. No, screen vám jsem samozřejmě hodím, mrkněte určitě na tu 520. A já se na vás budu těšit se příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Mějte se krásně a zatím čego.